Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z Eurotrack Simulatoru 2. Ano, máme tady po dlouhé době ETS 2 a jsem za to moc rád, protože si dneska prozkoumáme nějaký nový nebo nově přepracovaný oblasti v Německu. Povezeme polystyrenové krabice z Brém do Kaslu a máme tady dneska DAF XG+. Je to takový novější tahač, i když už je na trhu nějaký ten rok. A máme tady dneska takový ten double návěs, takže jak můžete vidět, máme tady za náma hned návěs a zatím ještě takový menší přívěs. A je to z novějšího DLCčka, jsou to návěsy Schmitz, takže je to taková trošku novinka. Já jsem si teď nakoupil nějaký DLCčka právě těch návěsů a plánuju zase ETS 2 zařadit do normálního mýho natáčecího programu, takže budu tady ty DLCčka těch návěsů nějakým způsobem prezentovat. No nic, takže teď jsme tady u mě na základně v Brémech a pojedeme teda teďka pro náklad a můžeme vyrazit do Kaslu. Takže jdeme na to. Tak jo, takže my můžeme teda nastartovat náš tahač, tady ten Super DAF. Jinak tohle je už verze 2025, to znamená, že třeba máme tam novější ruční brzdu, je taková teďka elektronická, není to ta čistě mechanická, takže jsou tady nějaký novinky. Tak, jinak vybral jsem si Německo, protože jsem se chtěl projet tady s touhle dlouhou soupravou a samozřejmě tahle souprava tady ve střední Evropě je pouze dovolená v Německu. I když jako samozřejmě tyhle dlouhé soupravy jezdí i u nás, ale na speciální povolení tady v Německu, co jsem tak pochopil, tak to tady může jezdit jakoby normálně, že na to není potřeba nějaký povolení. Jo, u nás prostě musíte na tu trasu mít prostě povolení, přesně nevím, jak to funguje, nebo jestli je to na firmu, že třeba jenom nějaká firma má povolení provozovat tady tyhle dlouhé soupravy. To přesně teda netuším upřímně, jak to funguje, ale prostě to je u nás míň povolený, než, nebo je to víc regulovaný, než třeba právě v tom Německu. Takže jsem si právě řekl, že v tom Německu tady dneska natočím nový díl z ETS 2, ještě když tady máme teda ty Brémy předělaný a pak i ten Kassel je předělaný, takže jsem na to zvědavý. Už si teda samozřejmě nepamatuju přesně, jak to bylo před aktualizací nebo před tou modernizací. Ale určitě to bude vypadat luxusně. Jak už z mých předešlých videí víte, tak já prostě ETS 2 mám fakt rád. Je to moje srdcovka, už mám tu hru koupenou vlastně od vydání, což jako věřte nebo ne, už je asi nějakých 11 let. Fakt jako brutální. Já tady už takhle zatáčím a teď teda blbě nám tady vyšel teda přejezd, takže tady teď budeme trošku blokovat tu křižovatku. Tak zatáhnu si ruční brzdu. Tady máme takhle vlak. No tady jezdí nějak hodně vlaků, tyjo, protože tady je taková industriální zóna, jak můžete vidět. A teda musím říct, že takhle semafor hned u vlakového přejezdu jsem taky neviděl ještě. Nebo takhle, není to obvyklý. Možná to ještě někde na mapě takhle najdete, ale není to rozhodně obvyklý, jako no. Tak, paráda. Rychle to projedeme, než přijede další vlak. Tak, a kam tady? No, asi tady doprava, předpokládám. Asi určitě. Celkově se fakt hodně předělává ta mapka. Už se těším, až se bude předělávat i Česko, protože jsem se samozřejmě díval. A jo, to jsou tady je speciální zakázka. Tyjo, tak to se jenom podívám. Jak to tady, tyjo, tak to bychom si ale taky někdy mohli zajet. Ono je to takový trošku nudný, protože, nebo nudný. Já bych tady z těchto nových oblastí právě chtěl ty speciální zakázky někdy prozkoumat, že bychom si nějakou speciální zakázku dali. Ale ono, ne že by to bylo nudný úplně, ale je to takový, jede se hrozně pomalu na té dálnici. No je to prostě trošku nudnější, ale
ale někdy bychom mohli dát. Tak, my chceme teda nabídku nákladů. Tak a povezeme teda tady jenom 5 tun, ale polystyrenových krabic. Ono asi 5 tun polystyrenových krabic prostě zabere to dost místa v tom návěsu. A v tom přívěsu ještě. Jinak teďka ani upřímně nevím, jaký tam mám modifikace. Já jsem prostě tu hru teďka zapl po nějaké době a rovnou jsem šel natáčet. Tady jsem si koupil akorát novej ten tahač, novej návěs a řekl jsem si, že prostě to natočím. A nějak jsem ani nezjišťoval nějaký modifikace, jaký mám a jaký nemám. Prostě jsem šel rovnou jezdit. Tak, máme teda naloženo. On naštěstí ten tahač bude aj docela svižnej. Máme tady tu nejvýkonnější variantu toho XGčka, nebo teda XG pluska. Máme tady 530 koní v tomhle kamionu, nebo v tomhle tahači, takže je to poměrně výkonný. Není to samozřejmě výkonný jak třeba ty Volvo nebo Scania. Volvo nabídne, mám pocit, až 750 koní. Scania je na nějakých 730, myslím. Tam je 730. Takže jako to už jsou ty mega výkonný evropský tahače. Tak, máme zelenou. Super. Někdy bychom si mohli dát zase i ATS-ko, American Truck Simulator. Upřímně na ten simulátor taky hodně, hodně rád vzpomínám, protože furt se tam za prvé něco přidává. Viděl jsem, že jsou tam dostupné zase nějaký nový státy. Myslím si, že Kansas. A ještě nějaký, ale teď si už nepamatuju samozřejmě jaký. Takže docela masakr. Jo, tam můžete vidět v tom displeji, že máme nějaký sledování mrtvého úhlu, a když se teďka přiblížím k té zdi, tak se mi na tom displeji uprostřed zobrazí ta pravá strana toho kamionu jako oranžově, se mě tak vybarví. A když dám blinker, no teď už tam není ta zeď, ale když jsem dal blinker, tak se ozval takový výstražný zvuk a to znamená, že je nebezpečný právě přejíždět vedle. Jako bych to neviděl, že jo, když je tam zeď, ale spíše to myšleno, když tam bude nějaký auto, tak asi tak. Jo, teďka je tam oranžová, já dám blinker, vidíte blinker doleva, nic. Blinker doprava, tak to začne takhle pípat, no, takže tak. No, chtěl jsem říct, že na ATS-ko vzpomínám jako fakt hodně, hodně rád. Protože já i mimo natáčení, když jsem prostě jen tak si projížděl tu Ameriku, tak ono to trvá nějakou dobu, než projedete a fakt jako je to hodně hustý. Je to hodně hustý. Úroveň těch detailů a to je prostě masakr. Ještě když jsem tam měl potom od promoc tu Kanadu, tak přejíždění do Kanady prostě to bylo taky úžasný. Takže určitě si někdy dáme i ATS-ko. Já bych se zase do těch kamionů chtěl trošku vrátit, protože teďka to bylo samý OMSI nebo SIMT. Jako neberte mě jak zlé, mě ty simulátory, jak OMSI, tak SIMT mě hrozně baví. Ale chtěl bych zase oživit na tomhle kanálu trošku sérii právě těch ETS-ek nebo ATS-ek. Fakt jako mě to vždycky bavilo. Ale měl jsem už tak jako trošku pocit, že tam v těch videích nemám moc jako co říkat, protože ono samozřejmě jedete po té dálnici, nic moc, aspoň teda mě tam komentovat nejde, někdo by řekl, no tak to prostříhej, ale já nechci stříhat jako takhle videa, abych tam ustřihl třeba 10 minut, jak jedu prostě po dálnici, jo, já zase vám chci jako ukázat, jak ta hra vypadá, jak vypadá ta mapa, takže tak mě tak jako napadl takový koncept, schválně mě řekněte, co si o tom myslíte, že bych každý ten díl ETS-ka pojal jakože, ty, ale tohle je otravný. Já jenom stojím tady na křižovatce, že jo. To je teda otravný, no. To teda, já se pak podívám, jestli se to nedá třeba v nastavení vypnout, nebo jestli to schválně víte. Tak když tak mě poraďte, jestli se to dá vypnout, protože tohle je teda fakt otravný. No, napadl mě takový koncept, že bych si vždycky pro vás připravil třeba nějaký téma, nebo vy byste se mě u
nějakého dílu třeba zeptali nějaké otázky, nebo o čem bych měl třeba mluvit. A že bych z toho udělal takovou sérii, jakože se bavím za volantem. Ještě nevím, jak bych to přesně nazval, ale nazval bych to prostě jinak, než klasicky jako let's play na nějaký na taj... Aha. Oh shit. No tak jdeme oklikou, no, co se dá dělat. No takže bych chtěl právě udělat z toho nějakou sérii, nechci říkat jako podcastovou, ale něco nějaký bavení za volantem, ještě nevím, jak bych to nazval, ale nebyly by to prostě čistě let's play na ATS-ko nebo ETS-ko, ale že bych prostě se po cestě bavil o nějakým tématu, který byste mi třeba napsali do komentářů, nebo bych odpovídal na vaše dotazy a u toho bych prostě jel nějakou trasu třeba v ETS-ku nebo v ATS-ku, třeba bychom to mohli střídat, jo, ty simulátory. Jednou bych jel prostě v Americe, po druhé bych jel zase v Evropě. Oh, sorry, ty vole, teď jsem nějak zbrbnul. Takže to mě tak napadlo, že by z toho mohla být dobrá série. Já bych vyřešil to, že jsem občas už neměl co komentovat u toho ETS-ka. A zároveň bych vám dopřál to, že byste se mě mohli zeptat nějaký dotazy a já bych vám třeba odpovídal. A pak bych třeba řešil nějaký téma prostě za volantem, že bych to bral jako takový kecání prostě s vama, s fanouškama. A u toho bychom prostě jeli nějakou trasu s kamionem. To si myslím, že by nebyl úplně špatný nápad. Protože v OMSI nebo v SimTu, tak to jsou takový rychlejší simulátory. To znamená, že já nějakou linku, ať už v OMSI nebo právě v SimTu, mám projetovu třeba za 30 minut, řekněme. Jo, když to není třeba, když jedeme linku 400 v OMSI, tak to je jasný, tam jedu přes 2 hodiny. Což teda, když si tak zpětně uvědomu, tak nechápu, že jsem jako věděl, co mám furt komentovat, co mám říkat, protože teda 2 hodiny v kuse nebo 2,5 hodiny v kuse natáčet nějaký video, to už je masakr i pro mě. Jo, takže asi tak. Ale jo, to jsou takový rychlejší simulátory. Většina těch linek, jak říkám, má třeba okolo 30 minut. Ale přece jenom ty ETS-ka, než třeba my projedeme nějakou Evropu, já bych si chtěl dát prostě strašně moc rád nějakou klasickou trasu z Brna do Chorvatska. Myslím, že tam je Split. Už jako v té oficiální mapě, tak bych chtěl třeba do Splitu jet prostě do Chorvatska. Uvidíme moře a je to taková ta klasická čechácká dovolená, čechácká cesta, tak bych si to chtěl zažít i v ETS-ku. A u toho bychom prostě mohli rozbírat nějaký téma, co byste mi třeba navrhli do komentářů, o čem byste chtěli, abych se s váma pobavil. Takže dejte mi určitě vědět, co si tady o téhle sérii myslíte. Já bych to nezařadil prostě do té původní série, co mám ten playlist videí ETS 2 nebo ATS, já bych to pojmenoval nějak jinak, jak říkám, ještě musím vymyslet název a myslím si, že by to mohlo být super. Bylo by to taková interakce s váma, s fanouškama a zároveň bychom si splnili to, že jezdíme kamionem. Sice mi tam někdo, nějaký fanoušek, kdysi dávno psal k nějakému videu z ETS-ka, aha, až další křižovatku, tak mi psal, že ať spíš jako mlčím a jenom jedu, ale to se mi zdá jako divný, i když viděl jsem na YouTube už jako hodně videí, kdy fakt jako borci jenom jedou nějakou trasu, to jsem nechtěl, kdy jedou jenom nějakou trasu, ať už v ATS-ku nebo v ETS-ku a prostě jenom řídí, mají třeba taky kameru na volant, jak mám já, a jenom řídí a prostě nic nemluví a jenom řídí. A má to jako neskutečně moc zhlédnutí, jo. Prostě borci mají na těch videích 100, 150 tisíc zhlédnutí jenom takhle jedou. To je jako ústý, to je jako klobouk dolů. A ona je pravda, že tím, že tam není ta jazyková bariéra, je to prostě international na jednou to video, tak se na to samozřejmě podívají lidi z různých koutů Evropy nebo světa, že jo, takže je to fakt ústý, no. No, my tady se teď asi budeme chvilku teda proplítat těma prdelama, ale jak vidím, tak už se tady budeme napojovat zpátky na tu dálnici. No a tam byla prostě ta objížďka, no, tak co se dá dělat. A je to tady pěkný, ale ta úroveň detailů prostě pořád, i když to jsou nově přepracované oblasti, i když tohle možná úplně ne, ale tam ty brémy,
ve kterých jsme začínali, to město, tak to byla nově propracovaná oblast. Jako bylo to pěkný, ale pořád to prostě nedosahuje úrovně detailů v ATSku, jo. Jako v ATSku tam můžete vidět, že tam je třeba na krajnici odstavená dodávka, která má otevřený dveře, to jsme třeba taky řešili, my jsme v nějakým posledním dílu, že to je taky docela novinka tady v těch simulátorech, že ty auta, ty AI auta už mají propracovaný interiéry a tam stojí prostě u krajnice statický model, jo, nejezdí, ale je to statický model nějakého auta. To auto má otevřený třeba, když je to dodávka, tak nějaký zadní jako dveře a jsou tam třeba v tom autě balíky, on tam stojí na blikačkách a vedle toho stojí borec, jakože dováží prostě balíky, jo. To nikdy prostě předtím nebývalo. A teďka to tady začali přidávat a dělá to tu hru takovou jako živou najednou, takovou hodně realistickou. A právě to se mně strašně líbí na tom ETS, teda na tom ATSku, protože v tom ATSku jsou tady tyhle detaily jako hodně častější, o dost častější. Jo, tam právě vidíte tady tyhle statický modely aut, který jsou interaktivní, nebo interaktivní, to jsem nechtěl říct, který jsou právě takový zajímavý, že mají třeba otevřený ty dveře, jo, nebo se tam třeba stala nějaká dopravní nehoda, jsou tam někde policajti, tohle, různý detaily. Přitom tady jedete prostě v tom ETSku, jedete a nic tady jako nevidíte, jo. Ta Evropa je prostě taková suchá oproti té Americe. A možná je to i tím, že prostě Amerika je pro mě taková exotika, tak mě to přijde zajímavý, asi to je zase naopak, když někdo bydlí v USA a stáhne si tady právě Euro Truck Simulator, tak mu to zase naopak přijde taky zajímavý, to je, asi je to možný, ale za mě pořád to ATSko má o dost víc detailů a je o dost víc propracovaný než ETSko, no. Takže bychom si mohli zkusit někdy příště to ATSko, tam mě baví ty americký traky, třeba když jsem si stáhl nějaký namodovaný Peterbilt a nějaký starší Peterbilt. A teď jsme jeli aj s manuální převodovkou, bacha, tady odstavený auto, takhle, nějaká bouračka. Jo, a pak jsem měl ještě manuální převodovku, teď jsem si do toho stáhl nějaký sound mod, takže to znělo fakt jako hustě. A hlavně při té motorové brzdě, jo. To není retarder, ale je to motorová brzda. Tak když tam člověk dal tu motorovou brzdu třeba aspoň na druhý stupeň, tyjo, tak to znělo tak mocně ten kamion. Ten truck teda, to ani není kamion, to je truck prostě, jo, tak to bych chtěl taky, jo, to, já vím, že ty sound mody, nebo rovnou i ty mody na ty kamiony, na ty modely jako přímo těch kamionů, tak některý jsou placený, ale není to nějaký hrozný, je to třeba za 4 eura, no, tak zaplatíte 100 korun a máte fakt jako kvalitní propracovanou modifikaci, ať už na model toho kamionu, nebo toho trucku, nebo právě ten sound mod, který je potom jako profesionálně natočený, nahrávaný. Takže asi tak, no. Já jenom, jo, tady mám retarder, ale já přemýšlím, jestli jsem si někam tady, jo, tempomat mám tady, paráda. Tak super, tak jsem si ho rovnou mohl zapnout už dávno, nevadí. Co se dá dělat? No, takže určitě mi teda napište, co si myslíte o té mé nové sérii, jakoby. A můžeme klidně hned další video, který bude prostě z nějakého kamionového simulátoru, ať už z ATSka nebo z ETSka, tak můžeme právě udělat v tomhle stylu. Takže, jestli s tím souhlasíte, tak jak říkám, napište mi, co si o tom myslíte a napište mi rovnou třeba téma, který byste chtěli, abych rozebral v nějakým třeba dalším videu. Já si ty témata budu samozřejmě zapisovat, uvidíme, jak budou dlouhý trasy. Někdy třeba stihnu pokecat o dvou tématech, někdy stihnu třeba jenom o jednom tématu něco říct, jo, a nebo vám odpovědět na nějakou část otázek. Takže já už vím, že tady o tom melu asi 15 minut nebo 10 minut určitě, ale mám tady tenhle nápad už v hlavě docela dlouho a až teďka právě jsem vám to tady odprezentoval, tak třeba to bude zajímavý. No nic, já se jenom podívám, já to mám vlastně tady nějak na volantu nastavený, počkat, jo, takhle je mapa, takže máme ještě 100 km, hele, to je úplně pohodička, za chviličku jsme na místě, no, chtěl bych se pak třeba do toho Chorvatska jet podívat,
protože teďka nedávno, jak vy samozřejmě víte, tak jsem byl v Chorvatsku v reálném životě a teda bylo to fakt super, člověk se krásně projede, je to fakt paráda. Takže bych chtěl právě i v tom ETSku takhle jako no, se projet do Chorvatska. Ty mýtný brány, je to takový hned zajímavý prostě ta cesta. A tady teda musím říct, že je to krásný. Já si tady udělám hned screenshot. Tak, já jsem si tam udělal rychlej screenshot, vy samozřejmě ten screenshot vidíte jako náhledový obrázek na tohle video. Jako musím uznat, že ty screenshoty tady v těch kamionových simulátorech jsou fakt jako hustý. Je, tady máme neomezený úsek na té dálnici, tyjo. No, kdybychom tady měli osobák, tak můžeme tady valit klidně 350. No, takže screenshoty se tady dělají fakt jako pěkný. Celkově jak ta hra dostala od nějakého updateu takovej ten update právě na to nový nasvícení a na tu novou grafiku celkově, tak ta hra úplně vypadá božsky, jako jo, fakt jako nádherný, nádherný simulátor prostě. Tak a dojedeme úplně krásně, že ani nebude noc, takže protože v noci ty noční videa jsou takový divný. A jak jsem už minule říkal, tak když bude noc, tak si budu vypínat tady světlo v pokoju a normálně to budu natáčet. Sice neuvidíte nic moc na té kameře, ale bude to takový příjemnější, jak jsem říkal, takže protože vám nebude najednou ta moje ten výřez s tou kamerou v tom videu, tak vám nebude tak jako svítit. A ta hra by byla tmavá, že jo? Vypadá to trošku divně, no. Takže budu zasínat světlo. Tak. A my už bychom se každou chvílou měli teda blížit do castlu. A on teda ten castle se myslím nachází hned u dálnice. Samozřejmě jako většina německých měst, takže nebudeme ani někde sjíždět jako dřív, že bychom tam dojeli po okresce. A tady teda upřímně nevím, jestli to je nová mapka nebo nějaká už jako přepracovaná mapa, anebo je to pořád stará verze, protože jako vypadá to tady dobře, jo. Tady ty ploty. A i se mě tady líbí ty tady ty ukazatele třeba těch rychlostí. Já si teda upřímně myslím, že to je tady máme teda já tady mám 60. Dobře, tak teda zpomalím na 60. Já si tak upřímně myslím, že už je to nová verze tady, jo. Protože on ten castle je vlastně taky přepracovaný. Takže asi to už bude jakoby nová verze. Jo, tady ten most, tam jezdí vlak. Tyjo, fakt pěkný. Pěkný to tady je. A jsem zvědavý na to město. Protože město castle, pokud se nemýlím, tak by právě mělo být větší než právě ty brémy, ze kterých jsme vyjížděli. No, vypadá větší a my jedeme přes celé město, až tam nakonec. Tyjo, tak to je super, aspoň se tady trošku projedem. No a pak teda bude problém samozřejmě najít nějaký místo na spaní, nebo respektive na parkování. Tak, my už sjíždíme teda tady, na Castle North. To je docela takový prudkej sjezd tady. Tak, jedem tady doprava. Takže semaforu se krásně vyhnem, ale stejně tady asi budem dávat teda přednost. Máme tady vlastní pruh nebo ne? Nemáme. Tak, zastavovat do nuly úplně nemusíme. Parádička, ještě bacha tady. Ať nesrazíme nějakou značku. Už nám teda zapadá slunko, takže každou chvílou bude tady už tma. Ještě nějaký čas teda máme, ale tady se teď jenom propletem tím městem. A teda vypadá to hodně slušně. Tady máme takovou ulic nějakých, takovou firemní ulic bych řekl, ne úplně industriální, ale je tady hodně takových firemních budov. Kancelářských budov. A ten západ toho slunce je vždycky jako fakt v ETS úplně nádherný. Tak, tam by nám mohla vydržet ta zelená, co? Vydrží to tam, nebo ne? Já se tady teda rozjedu teďka na těch 60, takže doufám, že to tam vydrží. Ale jo, krásně to tam podrželo.
Tady máme dokonce 80. Tady nějaký bordel na silnici, tak dám takhle blinker. No, máme tady sice 80, ale strašně rychle tady už sjezd zase, takže nebo teda odbočka. A tady máme nějakou nějakou obytnou část castlu. Tyjo, pěkný to tady je. To pětkový bávo, jak můžete vidět tady vlevo, jede v tom levém pruhu, jak je strašně divný. Ten kombík má úplně strašně zvedlou tu část právě horní toho kufru. A je to strašně divný. Ještě je tady i v sedanu právě a to vypadá jako normálně. Ale ten kombík vypadá fakt strašně. Tak tady máme takový statický semafory, to jsou semafory jenom na přechod. A ty už známe například z Portugalska nebo ze Španělska. A ty jsou jenom fakt statický, tam je prostě pořád zelená. Tady vidím, že máme nějakou tramvajovou dopravu. Tady jsou koleje a tam vidím i tramvaj. To je tak pěkný. Takže tady je i tramvajová doprava. A my se teda tady dál proplítáme teďka. Aha, nepoužití světel, sorry. A já svítím dálkovýma. Ježiš, tak to jsem se lekl. A teď nevím upřímně, čím se vypínají ty dálkáče, hoši. Já tam mám dálkový. Jo, káčko. A já to na volantu teda nemám nastavený. Takže tady mám výstražáky, tady mám ten tempomat. Tady vypínám motor, tady nevím ani co dělám. Jo, tam srovnávám pohled. No to asi mám nastavený. Já se tím budu muset trošku probrat tím nastavením a chtěl bych si nějaký funkce právě nastavit i na Stream Deck. Když už ho tady mám, tak si tam vytvořím ten Euro Truck Simulator profil a nastavím si tam nějaký funkce, že třeba aspoň parkovací brzdu a takový ty funkce jako jsou stěrače, blinkry, světla, tak bych si právě nastavil semka na volant. To je jako dobrý, protože já jsem měl dřív G27 volant a tam měla vlastně nad řadící pákou takový panel, kde byly tlačítka. A tam se dalo, tyjo, kolik tam bylo tlačítek, myslím 5 dole, takových červených, kulatých. Pak tam byl ten D-pad, který je tady právě. A pak tam byly ještě nějaký tlačítka nahoře. A to bylo strašně dobrý, protože já jsem si tam nastavil třeba v OMSI dveře, jo, na ty tlačítka. Bylo to fakt dobrý, jako i panílek. No ale oni to odstranili a teď máte jenom samostatnou řadící páku. A tlačítka se přesunuly komplet sem, ale ubyly. Už jich není tolik, těch tlačítek, no. Takže jsem rád, že mám právě ten Stream Deck a můžu si na Stream Decku nastavit nějaký tlačítka. Tak co je? Ty jo, tak mě takhle pouštíš, jako seš hodnej, ale nemusel jsi. Tak, tady máme takový úzký uličky už docela. Takže si tady budu muset dávat trošku bacha. A my už tady stejně zabočujeme asi do nějaké ulice, kde jsou už spíš jenom firmy asi. Ne, ale vypadá to fakt pěkně, je to tady hezky. Tady máme čerpací stanici. Tady Tesla Model Y. Aspoň to tak jako připomíná. Se třeba Tesly se mě strašně líbí, ale to bychom třeba mohli právě, no vidíte, a už mám nějaký téma. Elektromobilita. To bychom mohli probrat třeba v nějakým dalším videu. Když pojedeme nějakou trasu v ETSku nebo v ATSku. Máme takhle odstaveného Mercedesa. Jsem zvědavý, jestli někdy přidají Mercedesa toho novýho, faceliftovanýho. S těma zrcátkama elektronickýma. To by bylo fakt hustý, protože ty tahače se mě teda hodně líbí. Líbí se mě ty luxusní interiéry, fakt jako jo. Asi to nebudou nejspolehlivější tahače ever. Ale to mě asi nějak nevadí, když je to jenom ve hře. Tak, já jsem si takhle trošku nadjel, ať se nám ten návěs a přívěs takhle co nejvíc vyrovná. A já doufám, že to nebudu muset nějak ještě dodatečně srovnávat. Ne, paráda. Tak jo, takže já si vypnu světla, ještě se takhle zvenku podíváme,
jak teda vypadá naše souprava. Já teda ještě ty světla zapnu, aby jsme viděli, jak tady takhle vypadá právě osvětlení toho návěsu. Ty světla, to takhle vidím poprvé na tom návěsu. Mám takhle vypnu kameru. Na tom návěsu, počkat, já si vezmu takhle kamerku. A teď se jenom takhle teda nešikovně přesunu. Ježiš, to jsem nechtěl. Tak, já se takhle přesunu. Jo, jak můžete vidět, tak oni jsou tady takhle sklopený. Ale jsou normálně funkční, že jo? Tam vidíte, jak bliká trošku ten blinker. Trošku to, jo, takhle to vidíte. Takže oni jsou normálně funkční a jsou takhle sklopený. Kvůli tomu, že tam je právě připojený ten přívěs. Ale ještě jsem to takhle nikde teda upřímně neviděl. Jo, takže takhle vypadá právě celý ten návěs a i s tím přívěsem. Takhle můžeme právě mít zaplý i ty majáky. Tohle jsou teda speciálně DAF majáky. Takhle se to aspoň jmenuje v tom nastavení. Já teda upřímně nevím, čím jsem je zapojil. Očkem, aha. A nevím, jestli v Německu jsou teda povinný. Jo, už nám takhle svítí i ty boční ty pozičky jenom. Ou, tak to je hustý. Že to teďka na moderních kamionech a autobusech bývá, že při blinkerech vám právě blikají i ty pozičky, myslím, že to jsou pozičky, ale asi jo, na boku. Tyjo, tak to je mega hustý. No a chtěl jsem říct, že u nás právě jsou třeba povinný, když máte takovou delší soupravu, tak jsou povinný právě nějaký majáky. A nevím, jestli to je právě povinný i v tom Německu, kde to nemá tolik restrikcí právě tady ty dlouhé soupravy. No nic, takže tohle byl náš pohled na zaparkovanou soupravu. Já teda takhle vypnu motor, ještě vypnu ty světla, takhle. A dáme Enter. Tak, 314 km, 6 hodin 21 minut herního času, 117,2 litru paliva, no, teda nic moc ekonomika, ale tak je to prostě kamion, co se dá čekat. Tak a tady máme samozřejmě, já tu úroveň, já to mám teda načítovaný, jo, abych tady jako si nehrál, a i peníze, všechno mám načítovaný, je to jen o tom, že prostě s váma vezmu nějaký prostě jiný třeba tahač příště, vezmeme nějaký jiný návěs, chci vám to tady odprezentovat, nedělám tady kariéru jsem dělal dřív a chci od toho trošku odstoupit, protože těch dílů by bylo strašně moc a pořádně bychom se nikam nedostávali, takže já spíš vezmu tahač, návěs, jo, nějakou kombinaci, která mě třeba přijde zajímavá, a pak bych to právě vzal do toho videa. No tak jo, takže tohle by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám návrat ETS 2 na kanál zase líbil a dejte mi určitě do komentářů vědět, co si myslíte o tom mým plánu, takže bychom mohli prostě spojit nějaký kecání o nějakým tématu plus odpovídání na vaše dotazy s právě jízdou kamionem, ať už v ATSku nebo v ETSku. Ještě jenom přemýšlím, jaký název by měla ta série. Nevím, ještě teďka mi to fakt nenapadá, nic nevymyslím, takže to určitě popřemýšlím a pak bych vám dal vědět, nebo to byste se právě dozvěděli z toho videa, až by třeba nějaký to první video z té série vyšlo. Tak jo, už to nebudu ale obkecávat, už se zase zamotávám. Takže ještě jednou moc děkuju za sledování, pokud se vám to video líbilo, dejte like, aby vám žádný příští neuniklo, tak dejte odběr. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.